Zvažujete stavbu garáže, zahradního domku či jiné menší stavby na svém pozemku? Podívejte se, na co byste při jejich plánování neměli zapomenout. Kam ideálně garáž umístit a co při jejím plánování zohlednit? Garáž by měla stát ideálně na rovině a měla by stát přímo při vjezdu na pozemek. Může být součástí domu, ale musíme s tím počítat už při její stavbě, protože s tím je spojena celá řada regulací. Další možností je takzvaná přístavba garáže, ale tam bychom si měli dávat pozor, protože vlastně jde o velký zásah do konstrukce domu. No a poslední možností je taky si postavit samostatnou garáž, a to buď zděnou, anebo montovanou. Třeba montovaná garáž je postavená za jeden den, protože přijede takzvaná stavebnice a buď si ji necháme postavit, anebo šikovný kutil si ji postaví sám. Takové stavby můžeme realizovat již v zabydlených zahradách, protože není potřeba těžká technika a taky opravy jsou velmi snadné. Někdy je třeba vyměnit jeden, dva díly a není třeba větší stavebních prací. Nemusíte třeba řešit technologické pauzy a návaznosti řemeslných prací. Čím začít, pokud se rozhodnu, že si chci postavit garáž, záhradní domek či nějakou jinou menší stavbu? I když se jedná o malou stavbu, i tato stavba podléhá stavebnímu zákonu. Garáž do 25 metrů čtverečních zastavěné plochy nepotřebuje stavební povolení, mnohdy ani ohlášení. Naopak je to u garáží nad 25 metrů čtverečních zastavěné plochy. Tam už potřebujeme stavební povolení a územní rozhodnutí. Taková stavba potřebuje projektovou dokumentaci dle vyhlášky. A takový malý tip, pokud se rozhodneme stavět garáž nebo malou stavbu, musíme zvážit, kde ji postavíme. Nejlépe 2 metry od hranice pozemku souseda a se sousedem se předem domluvit a mít i třeba jeho písemný souhlas. Jaké parametry by taková garáž měla mít? Na co nezapomenout? U garáže bychom neměli zapomenout hlavně na její velikost. V případě, že ji stavíme, měli bychom mít na paměti, že by měla být trošku větší než jenom pro jedno auto. A do garáže můžeme umístit kromě auta taky zahradní nábytek nebo zahradní techniku. Pokud se nad tím nezamyslíte dopředu, můžete dopadnout jako celá řada lidí, kterým stojí auto před garáží a garáž je zastavěná zahradním nábytkem, grillem, lyžařským vybavením a podobně. Ideální je si těmito věcmi garáž nezastavovat a postavit si vedle zahradní domeček. Garáž, i když se jedná o malou stavbu, by měla mít pevně udělané základy. Měli bychom mít taky na mysli okna a dveře. Okna prosvětlí celou místnost a boční dveře jsou velmi praktickým pomocníkem, jelikož nemusíme vždy otvírat velká vrata. A když už jsme u těch vrat, měli bychom mít na paměti, jaké vrata pořídíme. Některé z nich totiž potřebují značný manipulační prostor. Tady u té garáže jsem si všiml, že je zčásti využívaná pro to, co je určená, ale také jako sklad a zároveň dílna. Ano, to umožňují právě tyto montované stavby. Kromě garáže můžeme půdorys rozšířit například o zahradní domek, technickou místnost nebo třeba jen přístřešek, ale i v tomto případě je dobré na to myslet hned na začátku, protože se vyhneme dalším starostem s administrativou. Na začátku jste mimo jiné mluvila o vjezdu. Jaké parametry by měla mít taková příjezdová cesta ke garáži? Ten vjezd by měl být stejně široký jako garáž a ten povrch by měl být zpevněný. Možností je celá řada, například zámková dlažba, tam existuje celá řada barev i druhů. S trochou šikovností si ji postavíme i sami. A za určitých okolností na ní můžeme postavit montovanou stavbu. Je totiž lehká a samonosná. Zámková dlažba, stejně jako další betonové povrchy, mají tu dobrou vlastnost, že jsou odolné proti mrazu a taky proti chemikáliím, což oceníme hlavně při posolených silnicích v zimě. A další možností jsou třeba zatravňovací pásy nebo dlažby.